Strana 43, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Co budeme počítat? Budeme dopočítávat číslo, které, když vydělíme 8, dostaneme výsledek 5 se zbytkem 6. Tak na první sloupeček si vezmu na pomoc číselnou osu. Vím, že tady si pomohu při takovémhle příkladu, když odzadu násobím, takže 5 x 8, 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 8 rovná se 40, ale ještě si to tady napíšu, nesmím zapomenout na zbytek plus 6, takže plus 1, 2, 3, 4, 5, 6 rovná se 40. 6. Tak vygumujeme a pokračujeme dalším příkladem.

Tak to by nám docela šlo. Ještě jeden příklad s názorem, no ale ten je jednoduchý. Jednou krát 8 plus 7. Takže jednou krát 8 je 8. Plus 7 rovná se 15. Tak tohle vygumujeme, uklidíme. No a jdeme na to. Tak, už si budeme říkat 7 krát 8.

Tak a poslední sloupeček vy. Takže násobíme, přičítáme. Rovná se 28. Násobíme, přičítáme, rovná se 66. Tak a vynásobte a přečtete, a já chvíli počkám. 38. Pro jistotu, jako vždy. Kontrola. Ano. Tak, tohle dopočítávání se nám bude časem hodit, až budeme dělit jednociferným dělitelem velká čísla. Počkejte, tyhle příklady ještě přijdou vhod. Tak, šlo to? Já si myslím, že ano.